Dráha číslo jedna. Tam bude plavat domácí borec. Filip Jezbera. Dráha dvě. SK Jazzmenu Žatec. Tam poplave Kristián Paleon. Na pence z Ústecké akademie Artem Sukanov. Nejrychlejším z včerejších rozplavem byl český reprezentant domácí borec Tomáš Franta. Dráha číslo 5. Ústecká akademie Pavel Ovředník. Dráha 6. Slavia Liberec, juniorský reprezentant České republiky Kuba Bursa. SK Žatec Jakub Dvořák. A dráha 8. Ústecká akademie a Filip Sonnenberg. Přátelé, potles pro rozličku finalistů. 50. let, rekord 23.84. Pojďte na to oči. Děvčata.